Chtěl bych být víc než příjemný. Dej se vyhodný než tvůj, kamarádi schází čím dál víc. Víc než tápa dá se říct, nevodíš. Byl to malý špůl ze sousedství, co sám nabídnou mi své přátelství. Pro kuráž si nejspíš víc kráčel, a pak mi řek, co říct mi chtěl. Co to bylo? Já už vím. Chtěl bych být víc než příkladem. Svých 8 let o dost víc než já, ústa, jak se patří výřečná, kde mají být fousy, neměl vůbec nic. A tak jsem řekl to, co měl jsem říct. Koukej, já jsem chlap, o moc dřív mě přines čát. Tu mámu já znal jsem už jako kluk, a byl jsem jí tenkrát, myslím, fuk. Chvíli stál a pak si utřel nos, a jakoby v ten moment povyrost. Až pak jsem pochopil, bohužel, co vlastně všechno říct, co říct mi chtěl. Tenhle kluk měl nos stejný jako já, a podobný oči, to poznat se dá. Tak šel jsem zpátky svojí dlouhou pamětí, a všechno došlo mi to hned v zápětí. On svýho zůmet jen svou mámu znal, spíš já jsem kdysi jednou mám bral, jenže pak náhle někam odjet musel se, a po návratu jsem jí potkal s kočákem. Lepečka,